Dneska mi napsal jeden divák, že má jednoho extrémně vzácného tajného admin peta, kterýho mi je schopnej půjčit. No a já jsem neváhal, domluvil jsem se s ním, no a má se teďko jít napojit na můj privátní server. Tak, už mi poslal trej, týpek mi psal, že je prej v Chorvatsku, tak má pomalý internet, no a já ho čekám, až tady toho peta dá a uši. Tady ho máme, to je uši ten secret admin pet, který se jmenuje Blady, má enchant charm a nemá žádnou revalu, ani to nepíše, kolik jich na světě existuje. Já Danilovi děkuju za půjčení tohohle peta strašně moc, kámo. Upřímně ani nevím, jestli je v indexu tenhle pet. To se společně podíváme. Už se to načítá a máme ho v inventáři. Už já ho tady najdu, už tohle to je on. Tohle peta jsem ještě naživo ve hře neviděl nikdy. No já se podívám, je vůbec v indexu, kámo? Ne. Tenhle ten pet dokonce ani není v indexu. No a hledal jsem si informace. No a zjistil jsem, že těch Blady petů je na celém světě nebo v celé hře 18 a že jsou to nějaký speciální peti, které byly přidané pro tohodle týpka, který se jmenuje Idhau a má 20 000 follow na Twitteru a je to prostě nějaký artista, který právě dělá 3D modely. A absolutně nevím, proč ty jeho pety přidali do hry. Už tady to můžete ještě vidět. Tady to je post z roku 2021, když byl Halloween update. No a tady to týpek dával na Twitter, že jich do hry bylo přidaných 18, tady to i dokonce je a tady můžete vidět, jaký má všechny v inventáři. No a možná se ptáte, proč zrovna se jmenuje Blady? No a proč zrovna to je tenhle ten černý papoušek? No a je to z toho důvodu, že tenhle ten člověk prej údajně pracoval pro Big Games, nebo jim pomáhal dělat nějaký pety, tak se Big Games rozhodli, že mu udělají vlastního peta. No a on tohle papouška má i v reálném životě, oši. Je to tenhle ten Grey Parrot, no a ve skutečnosti tenhle ten pet i existuje. No a ten týpek ho prej údajně má jako mazlíčka. No a ten jeho mazlíček se jmenuje právě Blady. Takže proto tenhle ten pet se ve hře jmenuje Blady a vypadá tak, jak vypadá. Je to docela záhadný pet, protože nikdo úplně přesně neví, jak se jako do té hry dostal, proč ten týpek jich těch 18 dostal. No ale to, co jsem tady říkal, tak to je moje teorie. Takže pokud máte nějakou jinou teorii, nebo pokud víte, jak to, že ten týpek dostal 18 těch petů, tak napište do komentáře, protože mě a i myslím si, že i ostatní diváky by to zajímalo. No a já jsem zvědavej, co nám lidi za tohle Blady peta nabídnou, protože fakt jich existuje jenom 18 v celý hře, což možná jako dělá z tohle peta jednu z nejzácnějších exkluzivek na světě. No a tahle exkluzivka by měla mít hodnotu jako Titanic. Ten týpek, který mi půjčuje tohle Blady peta, mi ukazoval, že tohle byl zatím nejlepší offer, který dostal, což je už Titanic Neon Agony, který má hodnotu nějakých 14 trilionů gemů. Když se podíváme na Cosmic, tak ten Blady pet podle Cosmic má hodnotu 13 trilionů, ale Prey už má ten Blady pet hodnotu nějakých 20 trilionů. No, takže vyšší než Cosmic a Cosmic ukazuje blbě. No a já jsem zvědavej, co mi lidi za tohodle peta nabídnou. Takže jdeme do profesionální plazy. Hele, nějaký týpek mi poslal trade, tak já mu tady ukážu toho Bladyho a on tady dává Titanic Balloon Monkey. Jako to mi nabízí za tu exkluzivku, kámo. Je to možný? A on mi napsal Add for this. Já mu napíšu Blady is 20 trilionů. Ne, už to cancelnul. No nic, týpek asi chtěl, abych já ještě trošku přidal. Každopádně asi ani za tu Balloon Monkey bych to nevzal, protože ten týpek, od kterého mám půjčenýho tohle peta, tak to nevzal ani za Titanic Neon Agonyho. Kdyby náhodou byl nějaký fakt dobrý offer, tak já to tomu týpkovi pošlu a uvidíme, jestli to bude chtít vzít. Tady mi týpek dává jako offer 5 shiny huge goblinů. Jako helloši, to je jako málo, kámo, to se omlouvám, ale 5 shiny goblinů za to fakt nevezmu. Ok, tady někdo další mi posílá trade, tak co tenhle týpeček mi za to nabídne? Rainbow Huge Hologram Shark, ok. Ok, tady týpek nabízí trošku víc toho než ten minulej, tak uvidíme, co všechno tam ještě přidá. Aha, to je všechno. Kámo, jako týpek mi nabízí podle mě třeba tak jako trilion celá tři a tohle má hodnotu fakt jako minimálně 15 trilionů, kámo, i když si myslím, že jako těch 20 spíš. Takže kámo, týpek mi píše, že děkuje za to, že mi mohl dát offer. Já se ho zeptám, can you add, jestli může přidat? A je píše, že už nemá co přidat, no tak kámo. Se mluvám, ale to bohužel nepůjde. Kámo, rovnou další, kámo. Mega moc lidí chce toho Blady peta, ale oni se ho podle mě snaží tradenout za málo. Heloši, to už jsem takhle říkal ve spoustě videích, jo. Tady prostě týpek vydal trade a jenom chce ode mě něco za free, za to, že má merch. Heloši, když se mě takhle budete ptát, že mi budete posílat trade, abych vám dal něco za free, že máte třeba můj merch, tak vám z principu nic nedám, protože je to strašně otravný, hoši. Jo, takže já se omlouvám, ale prostě takhle, když mě budete otravovat a zbytečně mi posílat trady, tak vám nic nedám. Radši
dám třeba někomu za merch, prostě někomu random, co tady třeba bude kolem mě jenom běhat, jo. A nebude mi zbytečně posílat trady, jo, protože to už je fakt jako otravný. Hele, tady je třeba Lucky Doll, jo. Ten mi dokonce píše, že mi dá něco za free, kámo. Tak schválně. Já mu pošlu trade, kámo, týpek má můj merch, kde dáme tady Sailor vajíčko. No hele, jelikož má týpek ještě merch, tak já mu dám tady 50 miliard, kámo. Dám mu tady 50 miliard za free. On mi dává free vajíčka, tak já mu dám free 50 miliard, kámo. To si myslím, že je dobrý trade, hele, to si myslím, že je dobrý trade. Dává mi vajíčka v hodnotě tak 6 miliard, ale já mu dám 50 miliard. Píše díky, nemáš zač, kámo. Luky, díky moc, že máš můj merch, Joši, a fakt jako zbytečně mi neposílejte trady, že máte můj merch, jo. Můžete mi to napsat do chatu a nemusíte mi zbytečně posílat trade, jako když někomu posíláte trade, tak to znamená, že s ním chcete tradit, jo. A ne, že chcete ode mě free věci, jo. To je lepší fakt jako napsat do chatu, nebo tady prostě vedle mě skákat, jo. Je to lepší prostě. Schválně napište do komentáře, co si o tomhle myslíte, ale pro mě osobně je prostě fakt lepší, když mi budete posílat trady jenom pokud se mnou budete chtít něco tradit, jo. Tak jo, máme tady zase další offer, který by mohl být docela v pohodě. Týpek mi tady háže hromadu huge, dokonce golden shiny easter yeti, OK. A to je všechno, nebo ještě něco přidá? Aha, to je všechno, jo. No, tak jako týpek mi nabízí taky tak nějak něco jako přes trilion. Tohle může mít no, tak maximálně 2 triliony, jo. Já mu napíšu, že can you add this pet is 10 trilionů plus, protože je rozhodně přes 10 trilionů. O, píše mi, abych ho nechal si vydat z jeho stánku věci. Ale myslím si, že jako i tak by mu to nestačilo, kámo. Že jako ve stánku asi nebude mít věci za 10 trilionů, ne? A, tak OK, už si to vydal ze stánku, tak schválně. Uvidíme, kámo, ale myslím si, že to stačit nebude. No jako nabízíme tak 3 triliony maximálně, kámo. Píše mi, že co teď a já mu napíšu, že potřebuju minimálně 10 trilionů, což je jako pravda, ale ani za to bych to nebral, kámo. Však ten týpek, který ho tenhle Blady Pet je, tak nevzal ani Titanic Neon Agonyho, kámo. Hele, týpek tady ještě háže nějaký vajíčka. Myslím si ale, že už žádný jako pet nemá, kámo. Omlouvám se, ale prostě to nemůžu vzít. Tak já se tady otevřu ty vajíčka, co jsme dostali od toho týpka za free. Od nějakýho diváka, tak schválně, co nám z toho padne, ale myslím si, že nic, jo. Tady? Taky nic, bohužel. Ale shiny, OK. Hele, koupím tady pirátí vajíčko. Tam je 2% šance na huge. Oh je, padne nám tam huge. Ten pirát parot, kdyby padl rainbow nebo shiny, vůbec bych se nezlobil. A ne, je tam normální, bohužel, hoši, bohužel. Jinak tady spoustu z vás mi dává nějaký free pety do mailboxu, hoši. Strašně moc děkuju, vy co mi tady dáváte za free pety nebo gemy, hoši. Strašně moc si toho vážím, pomáhá mi to v tvorbě, takže děkuju, borci. Já tady takhle všechno vezmu, hoši. Fakt díky, děkuju vám takhle jako všem, nejednotně, za to se omlouvám. Vám, jo, nebyl tady žádný huge ani žádný nějaký extra hustý pet, jo, takže vám poděkuju takhle, snad vám to nevadí, zbytek vám tady už i vrátím. No a dostal jsem nějaký vajíčka, tak si je taky otevřu. Kámo, dokonce pirátí vajíčko, tak to děkuju strašně moc, kámo. To jsem si ani nevšiml, to už beru jako fakt dobrou věc. To sorry, kámo, že jsem tě nepřečet, ale jsem si nevšiml, že tam bylo vůbec pirátí vajíčko. Hele, shiny pirate parosopal, takže not bad. Už děkuju moc všem, aspoň jsem tady mohl otevřít nějaký vajíčka od vás. No a ještě by jsem chtěl, aby mi někdo nabídl za tu exkluzivku něco, kámo. No, tady mi týpek za to nabízí zase nějaký huge, jako v hodnotě tak 1 trilionu. Jako blbý je, že to u tohohle peta nepíše, že jich existuje fakt jenom 18 a málo kdo o tomhle petovi ví. Schválně, napište mi do komentáře, vy co o tomhle petovi víte. Každopádně, hele, kámo, omlouvám se, ale tohle to jako fakt nemůžu vzít. No, každopádně toho peta už jsem měl půjčenýho docela dlouho, takže já ho tečkon půjdu tady vrátit majitelovi, což je tady Daniel. No, já mu pošlu trade. OK, týpek to vzal, paráda, já mu to jdu vrátit. Jsem rád, že jsem omylem tohle peta třeba nevymazal. No a já jsem tady týpkovi psal, že mu za to půjčení dám 300 miliard gemů. On mi psal, že mu to dávat nemusím, ale já mu to dám, hoši. Pokud mi taky nějakýho takhle drahýho peta někdy půjčíte na nějaký video, tak vám taky dám nějakou odměnu za to, jo, protože děkuju za to, že mi dáváte váš čas a že se mi to nebojíte půjčit. Píše mi nemusíš, já mu tam píšu free. Ať si to vezme, kámo, za to, že mi ho půjčil. Napsal OK, no, díky, tak aspoň si to vezme. Hele, hoši, víte co, vy co mi to půjčujete, tak vás to stojí čas. Jo, stojí vás to nervy o tom, jestli vám ho vůbec vrátím, tak vám jako odměnu dám nějaký gemy. Nebo huge, hele, záleží, budu to dávat random, kámo. Tak jo, hele, Danieli, já ti děkuju za půjčení tohle Blady Peta. Každopádně, hoši, tohle je pro tohle video všechno. Dejte like, odběr, mějte se, čus.